Děkuji za slovo. Dámy a pánové, Občanská demokratická strana vždy byla jedinečný úkaz na české politické scéně v nejlepším slova smyslu. Proč? Kdyby nic jiného, kladla důraz na realitu a politickou praxi. Brala člověka takového, jaký je, v jeho jedinečnosti a snažila se o to, aby mohl prožít naplněný život takový, jaký si on sám představuje. Vždycky byla alternativou pro politické projekty, které sloužily především svým majitelům a jen cynicky zneužívaly slabá místa voličů k vypočítavému podbízení se. Ráno hot a večer klidně čehý. A současně vždycky byla i alternativou politických uskupení hnaných ideologickými konstrukty, často až nepříliš skrývaně pohrdajících člověkem, vidících v něm na nejvýš oběť okolností, ne-li přímo škodnou. Uskupení, která nedokonalost skutečnosti brala jako poukázku na konstruování člověka nového a budování ráje na zemi, ovšem jen pro ty, kdo se podvolí. Jasně, poměrný volební systém znamená, že se musíme umět domluvit s Leckým, ale určitě se nemusíme a nesmíme věnovat úvahám o vzdání se své politické autenticity. Komunikace politických pozic ODS nebyla nikdy snadná, protože nebrnkají na první signální, ani nejsou budovatelsky úderné. To ovšem neznamená, že bychom pečlivě připravená a na skutečnost citlivě naroubovaná stanoviska měli opouštět. Opouštět vidíme-li, že v prostoru, kde je hodně hluku, ať už se jedná o klasická média nebo sociální sítě, nemáme principiální možnost být tak novátorsky působivý jako naši rozliční političtí soupoři obchodující s deštěm. Naši voliči nám donedávna velmi dobře rozuměli a kdykoliv do budoucna rozumět budou, pokud jim budeme nabízet stále to, co oni od nás očekávají. Základní politické teze, které ODS formulovala, ať ty týkající se ekonomického liberalismu, tak ty společensky konzervativní, tak ty vidící suverénní Česko ve spolupracující Evropě, budou v sebevědomých, aktivních občanech rezonovat vždycky, pokud je budeme skutečně žít. A já jsem přesvědčený, že sebevědomých, aktivních občanů je v naší zemi většina. A nemusíme přitom rozlišovat mezi muži a ženami, mezi mladými a seniory, mezi městem a vesnicí, nemusíme řešit rasu ani sexuální orientaci, nemusíme vytvářet žádné společenské příkopy, abychom na nich pak cizopasili. A nemusíme se znervózňovat, pokud někdo zkouší nastolovat agendu nějakou rádoby skvělou novinkou. Konzervativec se neznepokojuje, když se neprovádějí žádné inovace. Nemá sklon myslet si, že se nic neděje, když se neprovádějí žádné velké změny, říkal Michael Oakeshott. No news is good news, říkají Britové. Petr Fiala v době, kdy ještě nebyl předsedou a setkával se se svými budoucími spolustraníky, představoval svoji vizi úspěšné ODS pod jeho vedením. Zmiňoval, že napravo od ODS musí být jen zeď a že se nemá bát light verze pravicového populismu. I díky své politologické erudici navrhoval, že pro sekulární Česko je vhodným akcentem pravicové politiky soft nacionalismus. I v jedné ze svých knih jasně formuloval, že nemůžeme odmítnout koncept národa, národního státu a národního zájmu, aniž bychom fakticky neodmítli svobodu a demokracii. Především pak krátce poté, co se Petr Fiala předsedou ODS stal, velmi sympaticky a naprosto pravdivě formuloval důležitou tezi týkající se našeho konzervativního přesvědčení. Totiž, že konzervatismus je ten nejmodernější a nejvíce nonkonformní postoj, jaký dnes máme k dispozici. Tak to je. Konzervatismus je ten nejmodernější a nejvíce nonkonformní postoj, jaký dnes k dispozici máme. Všechno ostatní je mainstreamová plavba po proudu ducha doby. Konzervativní myslitel má ve většině věcí pravdu, dějiny mu dají za pravdu, ale pravdu zastává příliš brzy a proto je zpravidla ve chvílích, kdy tu pravdu říká, marginalizován, ne-li ostrakizován. Konzervativec je v postmoderní době vlastně avantgardní myslitel. Kdo si všímá sociálních a intelektuálních paradoxů, toho to nepřekvapí. To říkal Petr Fiala v roce 2015. Občanská demokratická strana je stranou společensky konzervativní, ekonomicky liberální a stavějící na suverénním národním státu, protože sebevědomý moderní občan Česka takový je. Toto je pozice, která je čitelná pro našeho voliče a toto je pozice, na základě které se s námi náš volič identifikuje. Toto je odkaz tečerovské a reganovské tradice, ke kterému se hlásíme, někdy označovaný jako neoliberalismus. Toto je to, co si lze představit pod pojmem liberální konzervatismus a tím, že ODS je liberálně konzervativní strana. Někdy totiž dochází k nešťastným výkladům politické pozice Občanské demokratické strany, v rámci kterých se přívlastek liberální vykládá jakkoliv, včetně takzvaně progresivně liberálních pozic. To je ovšem pojmové zmatení, které vede jak k dezorientaci našeho voliče, tak poslední dobou i našeho politického společenství. Lidé, kteří to s ostatními nemyslí tak dobře, jako si zakládají na svých politických ideologiích, velice rádi ohýbají jazyk, aby potlačením jeho základní funkce, co by prostředku komunikace, dosahovali svých politických cílů.
Předmětem účelové redefinice se může stát kdekterý termín, třeba nacionalismus, což obecně není víc než míň než přesvědčení o existenci národa a potřebě sounáležitosti jednotlivce s ním. Se zákeřně staví do role synonyma šovinismu, který hlásá nadřazenost národa nad jinými. Proč? Aby se národy rozbouraly ve prospěch internacionalismu. Populismus je v původním významu vymezení se vůči elitám, které ztratily kontakt s realitou a přestali naplňovat politiku jako službu svým voličům. Které politické strany evropským voličům nabízely zákazy aut a omezování chovu skotu ve jménu dekarbonizace, s výjimkou zelených radikálů? Je to služba, kterou si voliči objednali? Odmítnutí je na místě a to je populismus v původním slova smyslu. Na druhou stranu, babišovsko-okomoravský cirkus politického podbízení se populismem není. To je prostě jen demagogie. Někomu se ovšem hodí, aby si kdekdo i po tím, co je správné a žádoucí, představil nesouvisle žvatlajícího dotačního predátora. Proto ta redefinice do nálepky. Liberalismus je ovšem obětí největší. Jeho zaměňování s progresivismem vede i k tak nešťastným postojům, jako je odmítání liberální demokracie. Jakkoliv ten termín jen definuje ústavně zaručené svobody, vládu práva a svobodnou politickou soutěž. Progresivismus s klasickým liberalismem nemá přitom nic společného. Klasický liberalismus omezuje rozbujelý stát a vidí ho především jako garanta přirozených práv člověka. Progresivismus naopak moc státu využívá nebo zneužívá k prosazování svých ideologických cílů. Klasický liberalismus je minimální stát, progresivismus je kultura nároků a jejich vymáhání mocí státu. Progresivismus je regresivní, poškozuje práva žen tolerancí politického islámu, poškozuje hospodářství prosazování dekarbonizace, svobodu slova a politickou korektností. Nepřekvapivě se tak na jedné lodi potkávají progresivisté s tradicionalisty, jedni mocenský motopol státu potřebují k vynucování pokroku, druzí k návratu do minulosti. Ale na té druhé lodi se od sebe dnes naopak budeme rádi těžko rozlišovat konzervativce a klasické liberály. Jedni jsou z podstaty skeptičtí vůči státním zásahům do přirozeného vývoje společnosti za účelem jejího domnělého vylepšování, druzí odmítají státní zásahy jako své politické východisko. V tomto smyslu je ODS liberálně konzervativní strana. Poslyšte závěrem, co říkal předseda Petr Fiala před 9 lety na kongresu v Praze. Česká republika se musí víc věnovat ochraně svých občanů a jejich zájmů. Náš národní zájem je bezpečnost, zachování našeho průmyslu a stabilita našich bank, zachování našeho zemědělství a podoby naší krajiny. Své národní zájmy nemůžeme obětovat nějakým hypotetickým cílům, které nikdo ani nedokáže sformulovat a hájí jenom tím, že to chce Brusel. Věříme v Českou republiku, chceme ji chránit a chceme Unii, která nám bude prospívat, ne nás omezovat a regulovat. Potřebujeme kontrarevoluci normálních lidí, aby nám nebyla zase ukradena naše svoboda, náš každodenní život, náš domov. A občanští demokraté musí stát v čele této kontrarevoluce. Těmto slovům jsem tleskal tehdy a rád je podepisuji i dnes. Děkuji za pozornost. A omlouvám se.